Tohle nebude lehký zápas. O supernákladňákovi se ví, že hraje dobře. A je vyrovnáno. Pravda, supernákladňák, musíme zase na základnu. Autíčka byla s Benem v zábavním parku. Když v tom Ben omylem vjel přímo do kolotoče. A teď tam jsou uvěznění. Musíme hned teď vyrazit na místo. Ale ne, je to mnohem horší, než jsem myslela. Nemůžeš vjet za nimi do bláta. Uvízl bys tam, nemáš dost velká kola. Napadlo tě něco? Monster Truck. Super nápad. Skvěle, pokračuj. OK, Bene. Super nákladák tě teď vytáhne ven z bláta. Super, funguje to. Jsi zachráněný, Bene. Teď musíme ještě zachránit autíčka. To bláto je jako tekutý písek. Rychle, supernákladňáku. Na plný plyn. Stůj, supernákladňáku. Pokud budeš pokračovat, zapadneš tam. Billy, ty jsi nám přijel na pomoc. Fantastické. Díky, že jsi zachránil supernákladňáka. Máš pravdu. Pojďme použít SN3000. Billy, ty uvolníš cestu a dostaneš nás, co nejblíž to půjde. Pojeď, není čas si hrát. A teď jste v bezpečí. Díky za tvoji pomoc, Billy. Vypadá to, že už všechno funguje. Můžeme si jít zase hrát. Jdeme na to. Užijte si to. A na viděnou zase příště.